Nazdar, lidi, jsou tady další komiksový bubliny a dneska se koukneme na Super Spellsword Sagu, český fantasy komiks, který napsal a nakreslil Nikarin. Toho můžete znát jako autora, který dělal 130 a do 4 lístku píše a kreslí Huberta Huga, což je ten nejvíc nejlepší 4 lístkový komiks, čistě proto, že v něm mám 2 kamea, co si bude povídat. Jiní autoři mají co dohánět. Super Spellsword Saga vypráví o cestě dvou čarodějů, kteří dostali za úkol zlikvidovat koblihu Nekonečna, která by mohla jako zhroutit celý časoprostor. A než se pustím do příběhu, tak bych začal netradičně kresbou. Protože na té, podle mě, Super Spellsword Saga hlavně stojí a je výtečná. Když kouknete na 130, že jo, tak to byl Nikarin ve svých ještě jako komiksových začátcích, tak nějak se hledal, byl hodně inspirovaný Mabiem, ta jeho kresba byla jako impresionistická, postava šla krajinou, nějak to na vás působilo, byly tam takové jako halucinogenní věci. Tohle to je čirá komedie, tady se našel vlastní výtvarný styl, prostě posunul se někam dál. Naprosto chápu, že už se nechce ke 130 jako moc dál vracet, protože teď je někde jinde. Stačí se kouknout na tu obálku a ty postavy jako můžou vypadat jednoduše, ale pro komedii jsou jako strašně efektní. Nikarin naprosto bravurně pracuje s jejich mimikou, s jejich gestama. Místy tady má výrazový prvky, kterými přijde, jako by vypadly z anime nebo mangy. A díky tomu jako vždycky dokáže vypointovat skvěle gag, skvěle ho vygradovat a ty postavy si automaticky oblíbíte. Navíc ještě když kouknete se třeba tady na, ty ruce, tak nemají klouby, je to takový jako oblouček, díky tomu se s tím může ještě víc pracovat a prostě ty postavy si zamilujete na první pohled. A nejde jenom o postavy, ty samozřejmě jako snad pro sebe kradou veškerý prostor, ale když se koukáte na město, na krajiny, tak všechno tady skvěle funguje. V té kresbě je ukrytých spousta různých easter eggů, ty má Nikarin velmi rád a to výtvarno je prostě boží. Jo, to dva obrovský palce nahoru, ten komiks jsem si prostě užíval, jsem si každý panel. Pokud je o příběh, ten je takový jako dost jednoduchý a je to fantasy klasika. Že? Je to fantasy komedie, takže se tady utahujeme z některých jako žánrových klišé. Dva kouzelníci vyráží na výpravu a hodně to připomíná takovou tu lineární cestu, kdy vždycky dojdou k nějaké postavě, tam se něco stane, dojdou další postavy a tak dále a tak dále. Dost velkou část toho komiksu mi přišlo, že zápletka s tou koblihou slouží jen tak, aby tam byla, aby ty postavy někam chodily. Většinou se tam dějí právě různý vtipní věci, jsou tam, je tam hromada gagů, kdy, co se mi líbí, tak jako Nikarin nikdy nesklouzává do vyloženě trapního humoru. A i když třeba ne všemu jsem se smál, tak nikdy ten vtip nebyl takový, že bych si říkal, že to je trapný, to je debilní. Ale vždycky to byly takové jako vtipy, kterých jsem se pousmál. Navíc Nikarin opravdu sází ty vtipy s obrovskou kadencí, ať už slovní nebo vizuální, takže určitě si tady najdete svoje. Jo? Když vás zrovna jako nebudou bavit elfí hipstři, který byli asi jako moji favoriti, tak tu máte jako čaroděje kočičáka, co zhazuje věci ze stolů, máte tady nintendáckou holku a máte tady nekromanta, prostě furt něco. Velmi jsem si to užil. Jo, i když to je, není to humor, u kterého bych se chlámal nahlas, ale je to humor, který je velmi příjemný a říkám, který vychází tedy z toho bravurního výtvarna. V závěru se pak ten příběh nějak jako rozbíhá, to mě i trošku překvapilo, že se tam, no nebudu spoilovat, ale stane se tam několik věcí, které přichází možná z ničeho nic, tady by zasloužilo trošku i nějaký možná jako budování a větší náznaky. Pokud se vám prostě líbí kresba na té obálce, pokud se vám líbily ukázky, které jsem vám tady dal, běžte do toho. Běžte zaprvé podpořit českého autora, který si to fakt zaslouží. A pokud jste prostě geeci a ujíždíte na různých jako referencích a baví vás, když si někdo šťouchá do fantasy kliše, tak směle do toho. To byla Super Spellsword Saga, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.